A s tím se dá dělat co? Kážu. Na tom štítku je uložený program. Musím přepartišnovat paměť, abych ho mohl načíst. 17. Bank 1. Tak. Teď jsme načetli program a zároveň i data do paměti. Má kolik bajtů nebo? Ta paměť kalkulačky je na dva štítky. Štítek má dvě strany, takže čtyřikrát, aby se zaplnila paměť té kalkulačky. Jak jsem říkal, paměť té kalkulačky je 1920 niblů, přepočteno na dnešní jednotky, necelý 1 kilobajt. Jasně. Tak a teď spustíme program. Takhle se distribuovaly programy? Ano, vycházely zdrojový kódy těch programů v takových jako sešitech nebo časopisech podporovaný Texas Instrumentsem. Vyšlo jich asi 17 dílů. Tam byly zdrojáky těch programů normálně. A kromě toho Texas sám o sobě vyráběl softwarový moduly pro to. Ty byly distribuované formou teda EEPROM modulů do kalkulačky, kterýž to vypadaly takhle. Jo. A těch vyšlo 14 a byly z nejrůznějších odvětví, matematický, statistický, agronomický, letecký, dokonce zábavní, tam jsou nějaký textové hry na to. Pak existoval modul analýza bazénové vody. Ten tady mám, ten je zajímavý tím, že nejvíc ze všech tiskne textu a grafiky. Můžeme taky ukázat. No, tady jsme zatím vypočítali pi takovým jednoduchým iteračním algoritmem, který spočívá v tom, že máme dvě proměnné počáteční hodnoty 0 a 1 polovina. Počítáme aritmetický průměr a geometrický průměr, dosadíme to za ty původní a znovu iterujeme. A jak vidíme, čím dál tím víc se jejich hodnoty po té iteraci k sobě blížej. A v momentě, kdyby se rovnaly, tak jejich převrácená hodnota je rovna pi. Jo, jasně.